Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Master Rally. Dneska nás čeká Fujitsu Siemens Cup ze třetí série aut. Já to tady rovno otevřu. Minule se nám podařilo vyhrát tady tu bukinku Lee Maserati. Ještě předtím teda jsme hráli s tím Renaultem, který prostě vidíte, že je buď ve všem stejný nebo lepší. Podle mě je to o hodně lepší auto. Zároveň bych řekl, že tady ta žlutá bukinka na začátku, která tady vypadá podle těch statistik spíš horší, tak bych řekl, že je lepší než tahleta. No ale já to tady s tou zkusím, abyste viděli, jak to vypadá nějak v praxi, takže pustím rovnou ten první závod. Takže tady můžeme vidět naše soupeře. Máme tady buginu, tu lepší než jsme my, podle mě. Potom tady máme... Co to tam bylo? Jo, tady toho Forda, který není nic moc, a potom toho Renaulta, který, no já nevím, mně nepřijde nic moc, ale ti počítači s ním jezdí docela dobře. Takže zase jako stejně s tím minulým autem, s tou bookingou vám doporučuji moc nekoste, protože je to prostě lehoučký. Já celkově ty bookingy tady nemám moc rád. Oni mají několik výhod a několik nevýhod. Výhodou je samozřejmě ty pružiny. Pruží to fakt nádherně, takže jakmile máte trošičku nějaký malý kopečky takhle, tak to nádherně pokraje ten terén a jede to poměrně vysokou rychlostí na té lehce kopcovité krajince, jako třeba tady byla. Zároveň má to velký max speed, má to velkou akceleraci, to je v pohodě. Ovšem mě na těch bookingách strašně vadí ten tvar, jak je to strašně jako je malé a krátké. Tak vy trošičku skočíte, vám to hodí trošičku klofák a vy se hned překlápíte na střechu, prakticky všude. Což je strašný problém v některých mapách a na některých místech. Zároveň to docela dost smykuje, ta druhá možná ještě víc než tahleta, ale obě celkem dost smykují. Hlavně tady ta nejenom že smykuje, ale tady ta strašně klouže, nevím jak ta druhá. A tady někam prostě zatočíte, vám to klouže někam úplně pryč. A pak samozřejmě nemožnost někoho kosit prakticky, protože jste malý, lehký. Ještě máte ty kola tak jako vystrčený před to auto. Což samozřejmě jako nemusí být vyloženě nevýhoda. Když kosit nebudete, tak vám to nevadí, ale jako ten tvar toho auta, to, že to klouže, to je dost nepříjemné. No a vy nemáte kromě toho odpružení prakticky žádnou výhodu, například oproti tomu Renaultu, který tam byl předtím. Jako na tuhle mapu vidíte, že ta bugina je fakt ideální, tady je prostě hromada takových hrbolků všude, zároveň jsou tu dostatečně dlouhé cesty, kde já můžu využít ten speed, můžu tady využít ten pružující podvozek. Potom jsou prostě mapy, kde to pořádně využít nejde a tam je to pak slabší. A tady můžu zkusit takovou jednu zkratku, která většinou se povede. A tady vyjedete nahoru a ono vás to nasadí takhle nahoru. Zastaví vás toho u toho, takže potřebujete mít dobrou akceleraci, abyste toho mohli využít. Možná jsem tohle už ukazoval v posledním dílu těch duelů proti té zmrzlině, nejsem si teď jistý, jestli jsem tam tady to používal. Tak každopádně jsem vám to radši ukázal teď. Vidíte, že mám teda dostatečný náskok, ale ta zkratka vám reálně skoro nic nepřidá, takže ta se do toho moc nezapočítala. No ale rozhodně jako je to konkurenceschopné auto, není to nějak prostě pomalé, špatné, je to v pohodě. Akorát prostě ta ostatní auta některá mi přijdou zajímavější a lepší než tohleto. Ještě teda mě osobně se tady ta bugina moc nelíbí, takže to je další důvod, proč ji normálně nehraji. Ale zase porovnávání vzhledu samozřejmě nechám na každém z vás. Každému se líbí něco jiného. No, zároveň můžete vidět, jak už mám zase zelené pneumatiky. Právě jak to smykuje a klouže, tak to poškozuje pneumatiky nejvíce. No ale máme téměř minutový náskok na ty týpky za náma, což je skoro čtvrtina mapy. Takže první závod dopadl velmi pěkně, no a jdeme rovnou na druhý. Takže druhý závod, klasicky zase turecký povrch. Tady si dejte pozor, tady to vypadá jako, že to zatáčí doprava, ale ve skutečnosti se tady potřeba zatočit takhle doleva. Vidíte, jak ta buginka hned na začátku prostě nabírá tu rychlost, ne ta moje, ale ta žlutá, snaží se mi ujet. Tady ideální by pro mě bylo ji vykosit a poslat ji za ty další protihráče. Ovšem nejdřív musím chytit. Což se mi snad tady povede a povedlo, ale nepovedlo se mi ho vykosit. Tady se dejte velký pozor, jakmile vám začne ujíždět, vy můžete mít dost velký problém ho tady dohnat. Takže tady já se potřebuji držet v
těsném závěsu za ním a ideálně ho fakt někde rozmáznout. Tady by se mi to mohlo povést, on to neúplně dobře objížděl. Já se tady schválně zpomalím a pojedu pomalu, aby ho tady mohl někde vymáznout. Ona ta bugina tady jezdí výrazně rychleji než všichni ostatní, takže ve chvíli, kdy abych ji dostal za ty ostatní, tak získám pořádnou výhodu. Tak, teď mě právě začal předjíždět odsud, co jsem věděl, proto jsem si tady počkal, kde byly ty dvě chodbičky. A vždycky zbrzdí v té zatáčce, že mě nestihnu chytit za to zadní kolečko správně. Tak, tady on nemohl nic dělat, než do mě narazit, bohužel nahodil zpátečku, což jsem trošku doufal. Ale dokud já jsem před ním, tak jsem v pohodě. Mě tady jde jenom o to, aby byl za mnou, aby mě nestihl ujet nějak. Čekám na nějaké vhodnější, užší místo, kde bych ho mohl vymáznout. No, už nás dohání tady ti ostatní. Hlavně nechce, aby ti ostatní vymázli mě, to bych pak měl problém. Tak on se tady vymázl sám, takže to je pro mě ideální, já se na něj můžu úplně vykašlat. Povedl jsem přesně to, co jsem chtěl. Dostal se na poslední pozici, nebo na druhou z nich. No a už se dostal dopředu, tak ten tam nevydržel příliš dlouho. Ono prostě ta ostatní auta tady neumí moc dobře jezdit v těch kanionech. Ono je možné, že ty tlumiče těch bugin tady fakt pomáhají. Takže se na to vykašlu, mám nějaký náskok, takže pokusím se ho udržet. A nechci ho pustit jenom zkrátka před sebe. Ono ta žlutá bugina, to prostě jste viděli v těch duelech, jak jsem tam proti ní závodil, takže to bylo dost těsné. Tam jsem teda použil tu čtvrtmapovou zkratku, která mi vyšla asi na druhý nebo na třetí pokus. Díky tomu jsem se dostal jen na jeho úroveň. A nějak extra mi to nepomohlo. A měl jsem docela problém tam ten závod ještě vyhrát, takže nechci, aby se to tady opakovalo, proto jsem se na tu žlutou buginu jak zaměřil. Ale vypadá to, že nebude zase takový problém tentokrát, takže tady už jenom nějak v pohodě dojedeme tu polovinu. Tady zase odjeli jsme z té turecké části do ruské části. Teď tady ještě pár zkratek. Zase tady upozorním na zkratku, když jedete tady rovně, tak skočíte dolů do té vody. Když vás to nasadí, jak vás to nasadí za tu vodu na druhou stranu. Riskujete tím, že jak skočíte do té vody, jak si můžete poškodit auto, je to pořádná vejška, takže tak já si ho umím poškodit i mimo vodu. Rozbil jsem si volant, poměrně hodně to zatáčí doleva teď. Takže fakt silně, já schválně počkám, že budu někde na nějaké rovince nebo někde, kde bych vám to mohl ukázat. Tady jsou takovéhle skratečky dolů. Vidíte, co to auto dělá, to dělá právě kvůli tomu, že to bugina, kvůli tomu, že má ty kola moc vepředu a kvůli tomu, že je tak malé. Normální jiné auto to nedělá, tak ještě jsem si oddělal motor, skvělý. Ještě, že mám takový náskok. A teď nezatáčím. A takhle to zatáčí samo, takhle moc. A to si počkám sem, tak třeba teď. Teď nezatáčím. A tady to celé dělá jenom to poškození toho volantu, takže teď jste měli trošku šanci vidět chvíli, jak to vypadá. Tady to možná ukážu, tady je to velký. Tak teď jsem přestal zatáčet a tohle všechno ten volant dělá sám. Takže on celý to je vytočil za mě, teď už jsem začal zatáčet. A to není rozhodně maximální, může to být poškozený i víc, že vám to zatáčí. Takže to jsem tady jenom takovou nějakou krátkou demonstraci, jak to může vypadat. Taky některé auta mi přijde, že je to víc ovlivňuje poškození toho volantu, některá auta méně. A teď asi jedno. Tady je cíl a můžu je studit, tady mi ho to taky započítá. A jsme v cíli, takže druhý závod, trošičku náročnější start, ale ve výsledku v pohodě. No a jdeme se vrhnout na ten třetí a poslední závod. Tady máme tady poslední závod tady toho té série těch třech závodů. Tamhle zase buginka vepředu, která se nám snaží ujet, což já bych ji velice nerad nechal, ale mě tady otravoval ten Ford. Teď vidíte, jak mi to vyjelo do toho smyku, to právě dělá ta bugina ráda. No a tamhle už mi utíká pryč, takže já se samozřejmě tady toho potřebuju co nejrychleji zbavit, aby mi tady někam neujel, což bych byl velice nerad. Podařil jsem ho trošičku poťukat. Bohužel ti ostatní se sem ani nestihli dostat za tu dobu, takže ho nějak nespomalí nebo nepředejdou, ale mně je to jedno, hlavně, že jsem se dostal na tu první pozici a teď se to pokusím na té první pozici tak nějak dojet, no. Tady není moc co jiného bych s tím dělal.
Takže jsme prokličkovali tady těmi kaňony. Máme nějakých 6 sekund náskok a teď jsme tady na otevřené planině zase, takže můžeme to říznout tudy. Tady můžeme trošku využít ten speed. Hned tady nás tady ženou do zatáčky. Tady to jde říznout, já bych to říznul víc doprava, ale tam je ten strom, o který se můžete nádherně rozsekat, protože tam není vidět za tím horizontem, takže já to radši objíždím takhle trošičku i zdoleva. Tím říznutím tam jde udělat trošku větší zkratka. Zase si tam musíte dát pozor, že kdybyste jeli moc vpravo, tak vás to může nasadit a ve výsledku na tom akorát ztratíte. Tady doleva, kdybychom jeli, tak tam potom je ta čtvrtmapová zkratka, ovšem tentokrát nás to žene tudy a pojedeme tady po takovém tom pobřeží, což je poměrně pěkná scenérie. Zároveň se tam jede docela pěkně. Máte takhle docela širokou tu silnici, prostřed je nějaká ta asfaltka nebo štěrková cesta. O, dobře, tak to auto se teď hodně nepřímně přetočilo tady. Takový smíček, docela efektní na té hraně toho srázu. No ale prostě to ty bookingy takhle dělají, no. Prostě se vám takhle občas přetočí nebo nějak překlopí. A není to za mě prostě úplně auto, na které bych se spolehnul. No a my teď, až dohráme tady ten závod, tak bychom měli za tady ten Rally Cup, co tady konkrétně získat toho Forda F-150, který vlastně teď jede, myslím, proti nám na té poslední příčce. Je to jedno z nejslabších aut třetí série, myslím. A no, asi je lepší než takový ti základní, jak je tam ten tyrkysový maskovaný, nebo jak je tam ten oranžovo-modrý, tak oproti ním je asi lepší, ale všechno ostatní asi lepší než jsou oni. Wow, jsem měl pocit, že jsem se nezasekl tu značku a v této hře se to chová fakt divně, nebo v tomto konkrétním závodě to auto mi přijde, že smykuje ještě více než normálně. Nevadí. Ještě teda bych se vrátil k tomu, jak dostaneme toho Forda F-150, není moc dobrý, takže příští série závodu možná bude trošku náročnější. Zase to auto má hodně fajn pružiny. Vlastně o tom asi řeknu víc příště, až ho pojedem. Tam na to bude času dost. Zase mi to tady hodilo toho smyka. Ještě, že mám takový strašný náskok. No, zase mám žluté ty pneumatiky, takže on už to hodně klouže. No ale dojeli jsme na první pozici. Zajímavé, že celkově rozestupy mezi těmi všemi auty jsou docela velké tady. No a my se jdeme kouknout na výsledky, jak skončili ti ostatní za námi. Takže tady vidíme výsledky, tak vidíme, že vlastně ta Bookinga i ten Renault mají stejně 7 bodů, no a ten Ford skončil jako poslední se 4 body. Takže jdeme se mrknout na pohár a na výhru. Takže vlevo vidíme pohár Fujitsu Siemens a vpravo máme Forda ASM ProTrack. ProTrack tedy, abych byl korektní, a je to zkrátka myslím Ford F-150, nějaká trošku upravená verze, takže to si necháme na příště. Pro tento díl to bude všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu se na vás zase moc těšit příště, budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář nebo po případě odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.